teď by nás čekala investiční činnost. Takže se nejdříve budeme muset podívat na to, o čem ta investiční činnost asi je. No, když se jedná o investiční činnost, tak s největší pravděpodobností půjde o nějaké investice. Ale co to je? Co to znamená investování? Říká se, že investování znamená vynaložení zdrojů s cílem získat užitek. A ten užitek je očekávaný v delším časovém období. Co to znamená? Musím vynaložit nějaké zdroje. Když chci do něčeho investovat, no tak do něčeho, když do něčeho investuju, tak tam asi neinvestuju vzduch. Investuju tam něco, zpravidla nějaké zdroje, například peníze. No, takže peníze do něčeho investuju. A když do něčeho investuju, tak to zpravidla kvůli něčemu dělám. A kvůli čemu? No, abych získal zase něco zpátky, nějaký užitek. No a tenhle ten užitek očekávám v delším časovém období. To znamená, když do něčeho investuju, tak to neznamená, že ten užitek dostanete hned, ale třeba v rámci několika let. To znamená, když si chci postavit třeba výrobní halu, to znamená, to je investice, tak vynaložím nějaké zdroje. Musím do té haly, aby se vůbec postavila, protože zadarmo mi asi nikdo nepostaví, tak do ní musím investovat nějaké peníze. Peníze na tu výstavbu té haly, to je vynaložení zdrojů. Potom je to s cílem získat užitek, to znamená, bude stát ta hala, protože do ní jsem investoval, v té hale se bude něco vyrábět, třeba výrobky, ty budu prodávat na trhu a tím moje firma získá příjem, peníze z prodeje těch výrobků. To znamená, a ten příjem, který ty prachy, který ta firma díky tomu vydělá, to je ten užitek. No a pochopitelně postavit halu, to neuděláte za týden nebo za dva, takže je to v delším očekávání, nebo ten užitek můžete očekávat v dalším časovém období, protože bude třeba trvat 2 roky, než tu halu postavíte, a potom se tam teprve začnou vyrábět ty výrobky, pak se teprve začnou prodávat na trh a pak teprve získáte ten užitek. To znamená, skutečně to bude chvilku trvat. Takže tohleto je, tak nějak můžeme říct, definice investování. My jsme si říkali, že můžeme investovat třeba do výstavby nějaké haly. OK, ale je to jediná věc, do které můžeme investovat? Ne. Můžeme investovat do více věcí. A tyhle ty věci, do kterých můžeme investovat, se dělí na takové 3 základní skupiny. První jsou kapitálové investice. Kapitálové investice jsou investice do dlouhodobého hmotného majetku. DHM, dlouhodobý hmotný majetek. Potom si jednoduše představte třeba tu výrobní halu. Nějaké stavby. Potom nehmotné. Nehmotné je zase investice do dlouhodobého nehmotného majetku. To znamená něco, co už není hmotné, na co si už tak nějak nemůžeme úplně sáhnout. Dlouhodobý nehmotný majetek si představte třeba výzkum. To znamená, nehmotné investice jsou teda investice do dlouhodobého nehmotného majetku a právě třeba výzkumu. A potom jsou finanční. Finanční to znamená, že investujeme zpravidla do nějakých cenných papírů, například obligací nebo akcí. To znamená, když to shrneme, máme 3 základní druhy investic, kapitálové do dlouhodobého hmotného majetku, třeba nějaké stavby, nehmotné do dlouhodobého nehmotného majetku, to znamená třeba ten výzkum a finanční zpravidla do cenných papírů, to znamená třeba obligace nebo akcie u akciových společností. To by byly teda základní druhy. Tak. Investiční rozhodování. Dejme tomu, že chceme investovat do nějakého stroje. Tak ono to asi nefunguje tak, že se o půlnoci zbudíte a řeknete si, aha, nakoupím 20 strojů. To asi by nebylo úplně chytrý, něco takového dělat. To znamená, tam je nějaké investiční rozhodování. Není to o tom, že jdu, napadne mě, že koupím tolik a tolik strojů a udělám to. Ne, je tam nějaký proces, kdy si hodnotím, má to smysl, nemá to smysl, udělám to, neudělám to a tak dále. A tomu říká investiční rozhodování. To investiční rozhodování je poměrně důležité. To znamená, investiční rozhodování, jednoduše řečeno, můžeme říci, že je hlavně o tom, jestli tu investici uděláme nebo neuděláme. Tak, co to investiční rozhodování vlastně ovlivňuje? Jednak velikost a strukturu majetku. To znamená, jak jsme si říkali, představte si, že teda můžeme investovat do dlouhodobého hmotného a dlouhodobého nehmotného majetku. To znamená, teď mám v tuhle chvíli v podniku nějaký
dlouhodobý hmotný majetek, nějaký dlouhodobý nehmotný. A teď investuju třeba do toho dlouhodobého hmotného. To znamená, ten se mi zvýší, takže to ovlivňuje strukturu toho majetku, protože teď toho dlouhodobého hmotného budu mít víc než toho dlouhodobého nehmotného. To znamená, ovlivňuje to, kolik toho majetku více méně budu v tom podniku mít. Když budete pořád investovat to do dlouhodobého hmotného majetku, tak asi budete mít logicky víc než toho dlouhodobého nehmotného. Jo, jenom klasická struktura, nic víc. Je složité, ho pod tím nehlešíte. Takže velikost a struktura majetku, zpravidla se bavíme o dlouhodobé majetku. Potom zdroje krytí. Zdroje krytí znamená, že já když třeba budu chtít pořídit ten stroj nebo postavit halu nebo investovat právě třeba do toho výzkumu, tak asi budu potřebovat nějaké peníze. Otázka je, kde ty peníze vemem. A to je právě ten zdroj krytí. Kde vemem ty peníze, které dáme do té investice, které investujeme. Budeme si říkat, že ty zdroje krytí jsou různé, ale to si rozebereme až později. To znamená, hlavně to určuje, z čeho ty peníze budeme taky brát. To také ovlivňuje to investiční rozhodování. Kde je pochopitelně smyslem investičního rozhodování taky musí být, z čeho to zaplatit. A to je vlastně tohleto. Zdroje krytí. A trojka, zaměření podniku na delší dobu. To znamená to investiční rozhodování, když se rozhodnu a OK, koupím si 20 strojů, všechny budou vyrábět jogurty, no tak se dá předpokládat, že to určuje to, že moje firma bude prodávat jogurty. A asi je nebude prodávat jenom měsíc nebo dva, ale třeba 10 let. Protože jsem koupil stroje na jogurty, tak budu prodávat jogurty. Takže to určuje zaměření podniku na delší dobu. Takže tady jsme se trochu seznámili s tím, co to asi takto investování je, aby jsme si pod tím vůbec něco dokázali představit, nějaké ty druhy toho investování a tady trochu s investičním rozhodováním. A v dalších videích tedy budeme v této problematice těch investic pokračovat.